Zrovna má zapnutou televizi, takže super. Mám v ruce kameru. Pojistky down. Mám to natočený, kámo, jdeš na YouTube. Yeah! Asi se mu to moc nelíbí, kámo, dobrý. Ježiši! Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme druhý díl ze hry Hello Neighbor. Děkuju vám za úspěch u minulého dílu, hrozně moc se vám to líbilo, tak jsem si řekl, že udělám ještě druhý díl, protože je tu spoustu věcí, které jsem v tom prvním díle nestihl udělat. Děkuju vám za hodně rad, co jste mi dávali v komentářích, jako třeba, že ta pistola ho zpomaluje a tak podobně, což my dneska tolik využívat nebudem, protože v dnešním díle vám řeknu, co budeme hnedka dělat. Hele, už ho tam vidíme, Parchanta, už se zase protahuje, vidíte ho? Dneska vyzkoušíme dvě věci. Podíváme se do druhého patra, což jsem v minulém díle v podstatě neudělal, a vezmeme pilulky na spaní a zkusíme mu je dát do toho mlíka nebo do toho nápoje, co pořád pije. Vím, že tu jsou někde spací pilulky, prostě prášky na spaní, ale neviděl jsem ani nikoho, že by to zkoušel dělat, takže právě si myslím, že to je škoda, že vám to ještě nikdo v Česku moc jakoby neukázal. A tady by měly být pilulky, ano. Vidíte je tam v tom šuplíku. Přemýšlím, co uděláme první, jestli se půjdeme podívat do druhého patra anebo vezmeme ty pilulky. Do toho druhého patra se dá totiž dostat takovou speciální chodbou. On tady spí, nice, počka. Jo, tak toho využijem hnedka. Tady ten generátor, to jsem vůbec v minulém díle jsem nějak neregistroval, ale jo, teď ho zapnem, přesně to, co, co potřebujem. On už tam není. Ty kráso, to je docela blbý. To mi trošku zkomplikovalo plány. No každopádně tady ta páčka by měla otevřít ten tajný vchod. Rychle, tak a teď vám to aspoň ukážu tou klíčovou dírkou. Jo, teď jsem tu páčku zmáčkl. Tak rychle a podíváme se. Vidíte, otevírá se ten tajný vchod. Ale on se zase zavře, takže je to jenom po omezenou dobu. Je to hodně o rychlosti, jak my se tam dostaneme, takže já tu páčku zmáčknu znova. A zkusíme se ještě jednou podívat do toho druhého patra. Tak rychle. Jsem tady, no tak. Jo, ne, cože? Jsem tady nebo ne? Jo, jsem tady, akorát mě to trošku zabugovalo. Tady je znovu ten medvídek, který absolutně... Vrána. Vrána je svině, protože vrána začne vránit. Počkat, ale on sem ten soused nemůže, že ne? Já jsem se probugl skrz stěnu. No každopádně tohle je druhý patro, takže prošli jsme tajnou chodbou. Co se stalo? Ježiš, tady jsou kamery. Vem ty kamery. Ty se nám budou hodit na prank. Já myslím, že on se sem právě nemůže nijak dostat, já si tady nemám prakticky čeho bát teď. Ta vrána mě ale pěkně štve, nemůže ji nějak zabít nebo něco? O, tady to je, tady je magnet... Kam to zmizelo? Tady má být magnet gun. To si rovnou otevřu, to okno. Tady je magnet gun. To je strašně super věc, i když v podstatě jakoby nevím, co dělá, ale vím, že je super. Můžete si s tím přitahovat nějaký železný věci, což doufám, že to dneska ještě vyzkoušíme, to bych taky chtěl zkusit. Aha. Co to tady je? Je. Pardon, madam, já vás hnedka zvednu. Tak, promiňte. No, co tak koukám, tak tady jsou i ohňostroje. To je docela zajímavý. Jestli se dají... Já jsem to nějak zapálil! Jak jsem to zapálil? Ono stačí kliknout Ečkem. To je hustý! Ohňostroje! Ono stačí, abych podržel Ečko a oni se zapálej. No tak tohle je hodně dobrý, to si beru, aspoň jeden. Chci to vyzkoušet, jestli to něco udělá tomu sousedovi. Já nemůžu vzít. Počkat, já mám plný inventář, že jo? Jasně. Kameru tuhle tu nepotřebujem. Necháme si tady tu jednu kameru a vememe si dva ohňostroje. Ano, správně. A teď se dostaneme ven oknem. Kde pak je náš soused? Mám pro tebe speciální překvapení v podobě ohňostroje, kámo, to určitě se ti to bude líbit. Kde seš? O! Já ho slyším. Já jsem ten ohňostroj nezapálil, ale se mi moc nepovedlo, ok. Kameru si tady odložíme na později. On zase spí? Počkat, zkusíme magnet gun. Ok, to jsem vzal normálně, já na to chci ale použít tu... Oh! Ups. Já si s tím můžu přitahovat věci! Tak to je boží. Auto asi přitáhnout nemůžu, co?
Co jsem čekal. Jo, tady je ta chodba, ve který jsme byli, OK, takže hořešek máme prozkoumaný, zjistili jsme, že tam je magnet gun a ohňostroje. Ten ohňostroje bych si ještě s dovolením vzal. Tady ten taky. Jo, tamhle je. OK, nebudem ho rušit. Ale my potřebujeme ty pilulky na spaní a tam se dá dostat jedině tudy. A on už se probudil. Teď se procvičuje, OK. Máme šanci. Ale já budu muset nejdřív rozbít to okno, sakra. Vemu tady pneumatiku třeba. Ne! Ne! Přesně jsem to čekal, že mě uvidí. Kámo, vůbec. O, díky, že jsi mi rozbil okno. To seš hodné, já ho budu hnedka potřebovat. Máme tady telefon. Děláme prank call. Už voláme, pšt. A soused tamhle běží. Někdo ti volá, kámo, měl bys to zvednout. On nám rozbil okno, čímž nám extrémně ulehčil práci. To je super, takže my potřebujeme pilulky na spaní. Takže nějak šikovně se to pokusím obejít. Tak který okno si rozbil? Tady to okno. Výborně. Opatrně. Není tady? Výborně. Pilulky na spaní. Tak, rychle do skříně. Máme pilulky na spaní a to, do čeho je dáme, leží přesně před náma. A to je to jeho mlíko. Já bych to tam dal teď, ale bojím se, že on teďka přijde, takže radši počkám chvilku. Fuck it. Ne! Chcete mi říct, že jsem se mu schoval? Jako vážně? Že mě neviděl? Tak tohle je mega. Kámo, odejdi, potřebuji ti otrávit mlíko. Předávkuju tě práškama. Ne, on se jde napít teďka. Prosím, že jen to ne. Jenže když teďka otevřu dveře, tak on sem přijde. Tak správně. O, ono to mlíko zezelenalo. Prosím, napij se mlíka. Napij se mlíka, kámo, já věřím, že to chceš. Napij se toho mlíka. Oh fuck. No, vlastně náš úkol už je splněný, takže já teďka můžu jít v klidu ven. Oh shit. Ne, rychle pryč. To bylo hodně rychlý, OK. Nám už teďka stačí jenom počkat, až se napije. Chtělo by to ten dalekohled, já si aspoň skočím rychle pro dalekohled. Díky, sousede. Půjčil jsem si toho, hnedka to vrátím, neboj se. Tak, tamhle leží to zelený otrávený mlíko. Já věřím, že se chceš napít, kámo. Máš žízeň, ti říkám. O, tam je kamera. On tam na mě dal kameru, protože věděl, že jsem mu tam ukradl ty pilulky. To je hajzl. Kámo, tamhle leží to otrávený mlíko. Já věřím, že se chceš napít. What the fuck? Ježiš, co tady děláš, kámo? Co tady děláš? Jak se tam objevil? Co tady zkoušíš na mě jako? Co na mě tak koukáš, co? Běž se napít. Počkej. Ne! Promiň, já jsem ti chtěl udělat ohňostroj, silvestrovský překvapení. Počkej, vemu ti ten klíč, kámo. Můžu ti ho vzít tím magnetem? Já potřebuji ten jeho klíč a myslel jsem, že to bude... Hej! Jak to, že prošel jen tak tou pastí? Patrně. Co to bylo? Co se to stalo? Lidi, tohle jako fakt netuším, jak jsem to udělal, ale bylo to hustý. Tak jo, já si tam teďka naběhnu. Ne. On se chytil do pasti. Prosím, že za mnou nejde. Jasně, že jde. Ahoj. Mám tady ještě pro tebe speciální ohňostroj. Počkej, kámo. To je překvapení. Ne, ty vůbec nechápeš legraci, fuck you. Díky. Ale vzal jsem mu ho. Paráda. Už se toho napil? Drží ho v ruce. Nice, už jsme jenom krok od toho, aby ses napil toho zeleného mlíka, kámo. Napij se. Já věřím, že máš žízeň. Ho, on pije. Tak. Paráda. No ještě se napijí, správně. Co to děláš, kámo? A to mlíko je pořád zelený.
zajímavý pohyby. Hej, kámo, nemáš náhodou spát? Dal jsem ti pilulky na spaní, sakra. Nějakej chillej na to, že jsi vzal pilulky na spaní. Buď toto nefunguje, anebo jsem ho zase zabugoval. Tak co, už spíš? Oh shit! Jak to, že nespíš? Jak to, že nespíš, kámo? Jak to, že nespíš? Napij se. No výborně, napij se. Nepřijde ti divný, že je to mlíko zelený, jo? Prostě pohoda. OK, takže ty pilulky asi očividně nefungují, anebo to tam ještě není přidaný, ale prostě by to tak mělo fungovat. Hop. Jo, jasně, reagoval bych úplně stejně, kdyby po mně někdo hodil pneumatiku. Dobře, když nestačily prášky na spaní, tak pomůže další prank. Si tady vemu kameru, budu ji potřebovat na svůj prank, protože prank, který není natočený, nikoho nez... Oh, fuck. To bylo hodně těsně. Ty kráso, na malém překazil prank, to by nebylo moc dobrý. Mě by jenom zajímalo, kam sakra šel. Pilulky začaly fungovat! Co to tady leží? Nevím, ale pilulky začaly fungovat konečně. Tak se podíváme, co má v šuplících, to jsem taky neprohledával. Možná protože tady vůbec nic není zajímavého, OK. Nice! Máme celý dům pro sebe, takže vemu klíč. Odemknem si tady. Jo, dobrý, pořád spí. Myslím si, že by měl spát celkem dlouho. OK, magnet gun už nebudem potřebovat, i když bylo to super. Ne, já jsem nechtěl vzít ten klíč. Tak, mám v ruce kameru a jdem natáčet prank. OK. To nebyl moc dobrý prank! Gone wrong. Mám připravený prank, počkej chvíli. Sice ten prank budu natáčet bezpečnostní kamerou, ale tak... No one gives a shit. Jestli mě ten soused viděl klíčovou dírkou, tak je fakt dobrý. OK, každopádně přišel nejvhodnější čas na náš prank. Zrovna má zapnutou televizi, takže super. Mám v ruce kameru. Pojistky down. Mám to natočený, kámo, jdeš na YouTube. Yeah! Asi se mu to moc nelíbí, kámo, dobrý. Ježiši! Já to video stáhnu, jestli budeš chtít. Sorry. Oh, jak to, že mu utíkám, když je tak strašně rychlej. Neříkejte mi, že on mě oběhne. Kámo, já mu utekl. Neříkejte mi, jak jsem to sakra dokázal. Ale budeš na YouTube. Ha, mám tě natočenýho i zblízka. Vidíte jeho reakce? Koukněte se na jeho reakci, vidíte, jak je na mě naštvaný? Doufám, že na mě nenatočíš reakční video, kámo. Bude odplata od souseda. Co je vlastně tady? Víš, tam není ani zámek, proč se to nedá? Oh, já jsem se probugnul do druhého patra. No pěkný. No každopádně já jsem asi udělal všechno, co jsem v dnešním videu udělat chtěl. Do druhého patra jsme se dostali, otevřeli jsme tu tajnou zeď a použili jsme i prášky na spaní. Pokud budete chtít další díly z Hello Neighbor, až vyjde nějaká nová verze, tak určitě dejte like, protože podle lajku poznám, jestli se vám tato série bude líbit. Říkám tomu série, ale ještě ani nevím, jestli to bude série. Určitě zanechte teda like, pokud jste nový, taky odběr a my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím čus!